Pokud nežijete pod kamenem, nebo třeba v Humpolci, velmi pravděpodobně jste zaregistrovali, co se teďka řeší na internetu. Řeč je o angličtině naší ministryně Aleny Schillerové. Velký skandál a vyzvídání o tom, jestli naše česká přední politička umí či neumí anglicky, se rozjelo potom, co se na internetu objevilo video, kde jeden z novinářů CNBC pokládá Aleně Schillerové dotaz, kterému velmi pravděpodobně moc nerozumí. 14. There's a chance that the US government imposes tariffs on the European Union. Your country is involved in the auto sector. And I wondered, are you concerned about that deadline on November 14th, or do you think that what Jean-Claude Juncker, the Commission President, has said means that there won't be any tariffs? I think that it is very a bit about still not discussing it. Oh, we will see. Okay. I don't know. Fine, exactly. Fine, fine. Enjoy your day. Thank you. No a rozjela se mela. Začaly vznikat memes, všichni si z ní začali dělat srandu, no a hlavně se začalo tak jako nenápadně zjišťovat, jestli teda rozumí nebo nerozumí, protože naše paní ministryně financí uvádí ve svém životopise, že plynule mluví třemi jazyky a jedním z nich má být údajně angličtina. Jeden z novinářů hned po tomto videu na svém Twitter... Kurva, to byla dobrá stránka. Bude to stejný, až na to, že tam budou fotky nahých. Hned po tomto videu jeden z novinářů zareagoval na svém Twitteru, konkrétně to byl Ondřej Houska, který píše pro Hospodářské noviny, a tam napsal následující. Ministryně Schillerová má tak slabou angličtinu, že se raději nezúčastnila ani jedné ze 7 videokonferencí ministrů financí zemí Evropské unie. Přitom se na nich rozdělovaly biliony, i pro Česko, jenže vše v angličtině a bez tlumočení. Reakce na sebe samozřejmě nemohla dlouho nechat čekat, a tak se paní Schillerová okamžitě rozhodla bránit a napsala následující. Obyčejná lež. V Bruselu hovořím zásadně anglicky. Tlumočníka nevyužívám. Na zasedání Euroskupiny a Rady ECOFIN jezdím naprosto pravidelně. Osobně jsem se přímo na místě zúčastnila 20 z 24 zasedání. Má vystoupení jsou vždy v angličtině. Dohledatelné na veřejně přístupných záznamech. No, ona je pravda, že záznamy opravdu veřejně dohledatelné jsou. Nakolik to ale paní Aleně Schillerové pomohlo, to už asi nechám na vás. It is the last building block of our tax reform. This political priority can't be accomplished without it. No, asi není úplným tajemstvím, že ten text paní ministryně předčítá z papíru. No a to je něco, co se náramně hodilo do krámku televizi Prima. Ti si řekli, že vytáhnou nějaký bulvární speciálek a že zkusí načapat paní ministryni nepřipravenou. A domluvili se tedy rozhovor, ale už paní ministryni neřekli, že bude v angličtině. Korona pozdrav, dobrý den, děkuju. Můžeme takhle tady? Takhle. Jste připravená, všechno v pořádku? Jo, tak jo. So, I'd like to talk about... I'm about to head out. I'm about to head out. I'ma leave this place. No, po tomhle videu samozřejmě byla paní ministryně už připodobňována k různým dalším běhajícím postavám z různých filmů, jako je například Forrest Gump, ale pravda je, že byť na mě paní Schillerová nepůsobí jako úplně nejmlejší dáma na světě, tohle to byla malinko podpásovka a takového novinářského jednání nejsem úplně zastánce. Ať už na to mám názor já nebo vy jakýkoliv, pravda je taková, že celý internet si z ní začal dělat srandu a dokonce i někteří kolegové, což se asi částečně dá chápat. Do této doby se pořád Alena Schillerová snažila bránit a tvrdila, že angličtinu má naprosto v pohodě, že tlumočníka nepotřebuje a že tohle jsou všechno jenom pomluvy a lež. Až na to, že to přeteklo přes určitou hranici a srandu si z ní začal dělat fakt úplně každej. Paralelní listy například napsali něco ve stylu, že paní Schillerová se spletla, protože se roky učila klingonštinu místo angličtiny. Pak už bylo jasný, že asi tvrzením, že její angličtina je úplně v pohodě a bezchybná, nejspíš neuspěje. A tak se najednou začala trošku měnit forma její komunikace s veřejností a začala malinko ustupovat. Na svůj Twitter potom napsala,
následující. K mé angličtině už jsem se vyjádřila na Facebooku. Jasně, nejsem v ní nejlepší na světě. Taky jsem to o sobě nikdy netvrdila. Konec konců, před rokem 89 jsme museli povinně biflovat jiné jazyky. Proto na sobě velmi tvrdě pracuji, poctivě se doučuji a věřím, že i zlepšuji. Jasně, vyjádření to sice bylo moc hezký, ale s pozitivním ohlasem se taky moc nepotkalo. Dejme tomu, že jí tam začali psát stejně staří a nebo i starší ročníky a začali psát, že měla 31 let na to se naučit anglicky. A nebo pakli, že když anglicky neumí, ok, stává se, od toho jsou tlumočníci, ale proč to má ve svém životopisu a proč o tom lže? Ono je totiž pravda, že pokud vaše rodiče neumí anglicky, nebo vy třeba neumíte anglicky, nebo reprezentanti, naši sportovci neumí anglicky, je to vesměs docela jedno. Přeci jenom nemusí se účastnit evropských zasedání, nemusí vyloženě jednat v zájmu naší republiky, nerozhoduje se tam o našich životech, o našich financích, protože Alena Schillerová je přeci jenom místopředsedkyně vlády a ministryně financí. Nikdo ji za to ale neměl samozřejmě v plánu soudit. A tak si novináři spíš jenom rejpli, že by si to měla odstranit ze životopisu a požádat o tlumočníka. Že to je menší ostuda, než lhát lidem a snažit se z toho vymotat. A přitom například podkopávat právě zájmy naší republiky. Já za sebe osobně musím říct, že by mi fakt nevadilo, kdybych věděl, že některý z našich předních politiků používá tlumočníka. Za mě je to úplně v pohodě. Když už jsme se bavili o těch sportovcích, a přeci jenom vzpomeňte si, i ti nám kolikrát přinesli úsměv na tvář, ale v tomhle případě nejde mluvit o tom, že bychom byli zklamaní nebo se za ně styděli, spíš je to fakt jenom sranda, přeci jenom u sportovců je to prostě něco jiného. Vzpomeňte si třeba na legendární rozhovor Standy Řezáče a jeho zkusit šušin. How was the race? Yeah, good race today, very good weather. A kind problem, mein ski is good prepared. A good prepared trial. I am happy today. Mountains is very good, very big wind. Mein taktik zkusit šušen. Ten kluk je prostě klasa, ale můj osobně nejoblíbenější rozhovor se sportovcem je rozhovor se slovenským sportovcem. A je trochu roztomilej, ale tohleto je prostě naprosto boží. This is my son, but now it's realita. This is big club in Holland. This is my son. I was a small boy, but now it's realita. Nevážně, o sportovcích to není a veškerá úcta k ním. Přece jenom u nich je to spíš takovej malej plus, když se rozhodnou ten jazyk učit, ale vesměs a nejsou na evropském zasedání, takže si můžou mluvit jak chtějí. Jediný opravdový problém a můžou být lidé, kteří formálně hájí zájmy naší republiky a na nějaké už vyšší úrovni. Tam už je to prostě s velkým otazníkem. Přece jenom paní ministryně Schillerová byla do vlády dosazena naším panem premiérem Andrejem Babišem, který se úplně netajil tím, že dost často útočil na tehdejšího předsedu sociální demokracie Bohuslava Sobotku za jeho angličtinu. I greet you on behalf of the Social Democratic of the Czech Republic. After 7 years in the opposition, we have won the election last year. We are turning our country towards European integration. Jako, já mám úctu ke každému, kdo se snaží mluvit cizím jazykem, ale pravda je taková, že člověk, co mu psal tu výslovnost na ten papír, ze kterého to četl, se si mohl dát trochu víc práce. Mimo jiné si taky určitě pamatujete na vystoupení našeho pana prezidenta a jeho známou Bubble Bum. My European dream does not include the stake in the center of European Commission, which looks like a bubble bum and tastes like a bubble bum. Ale upřímně, tady tohle to mi nikdy nepřipadalo tak hrozný a jasně, chápu, někdy ta výslovnost byla fakt těžká a jsem tam si třeba popletl nějaký písmenko v nějakém slově nebo tak, to se ale relativně stává a byla vidět velká příprava a na tenhle ten proslov a
nějakým způsobem to docela fungovalo. Já jsem to nikdy neviděl tak hrozně. Mimo jiné, ať už se ti to líbí nebo ne, díky tomuhle vznikl další hudební masterpiece. My European dream does not include the steak and taste. The steak and taste, which looks like a bubble bum bum. Bubble bubble bum, bubble bum. Bubble bubble bum. No a závěr? Závěr asi, ať si udělá každý sám. Já jenom předávám informace a tak nějak říkám, že mít tlumočníka není ostuda a není zase tak drahej. Myslím si, že když my, daňoví poplatníci, zvládáme platit to všechno okolo, tak jeden tlumočník navíc se už v politice ztratí. Jestli angličtina našich politiků má reálný dopad na naše životy, jestli mohli něco ovlivnit a neudělali to, anebo třeba obráceně, to se nejspíš nikdy nedozvíme. Osobně si myslím, že to nebude zase tak velký problém, ale spíš jde o to, jak se to neustále snaží schovávat, zakrývat a nebo uvádí nepřesné informace svým voličům a či ve svých životopisech. To se zkrátka nedělá. Teď už je to ale všechno, tak se mějte fanfárově a uvidíme se u dalšího videa. Zatím zdarec.